Skoro je 2-2 na začátku čtvrté směny. Johnson s 84% úspěšností odpalu se chystá na metr. Řeknu ti, ten Johnson to leto stáhne. Díky němu se tým skutečně stmelil a věřím, že se stane velkou oporou nadcházející sezóny. Všechny mety jsou obsazené a Marshall je určitě pod velkým tlakem. Dneska by měl táta narozeniny. A chystající osek na nohu. Musíš uznat, že dosáhl něčeho, o čem většina jen sní. Jo, to teda dosáhl. Přichází nadhoz.